ne, tady máme obskakování s double jumpem, já to nevím ani s jedním jumpem, natož s dvouma. Ahoj, jsem Maki a vítejte se dalšího videjka tady s Vendou. Čus. A po dlouhý době s Aedis, který jsou oba dva plešatí. Dneska, jo. Dneska tady máme už něco na tematiku Halloween, takže Aedis už má svůj obleček a je plešatá. Já jsem si dala starý skin, protože mám v plánu dožít starý videjko, ale to až nikdy jindy. A nenačetlo se tady úplně všechno, je tady escape, kdy vlastně my tady můžeme běhat, my jsme tady na koleně. Naším úkolem je na začátek obejít kompletně všechny baráky, okay, a získat co nejvíc candysů. Co nejvíc candysků, já doufám, nebo takhle, asi podle mě v každém baráku dostaneme úplně stejný počet, ale ještě potřebujeme 12 baráků. Naštěstí u toho nemusíš stát, vždycky dostaneš 25, takže to je dobrý. Bože, to jsou taky zajímavý baráky, ne, že ne? V podstatě jako jo. Ano. Taký strašně atypický, ale tím líp, aspoň to není všechno stejný. Ty bago, jako, to je dokonce tady vaši kostly, to je top. Halloween se nám blíží, tady se to moc neslaví, někde už jo, v některých čtvrtích, co tak jsem už postřehla. Samozřejmě asi pravděpodobně něco uděláme zase halloweenskýho, samozřejmě budeme určitě rozhodně, budeme u Wendy zase dělat dýně, takže na ty se můžete těšit a sakra se nemůžu jako přeskočit, to fakt musím obejít dýně, kdy si opět no, se... Jasně. Těším, sorry Vendo, pak to řekneš, strašně se těším na můj scénku zase s nějakým nožem. Jo, já si hlavně myslím, že určitě seženu samozřejmě zase nějaký ochutnávky, takže se můžeš určitě těšit na nějaký speciální věcičky. Ježíš, tak to se netěším na ty sladkosti, ono co si budem, jako ono už je to rok, co jsme něco takového točili. A já jako kdyby to bylo, nevím, minulej týden, úplně cítím teďka tu pachuť těch sladkostí, ježíš, tak to se upřímně netěším. Mám všechno. Mně chybí poslední tři baráčky, poslední dva baráčky, teďka tam týpka nějaká zařvala, ježíš, tak tohle ten barák vypadá hodně cool, jak z ní doby, ježíš, tohle taky malinký. Jinak tohoto obíčko je docela už jako starý a dokonce je to udělaný v tom stylu, že někdo to obíčko jakoby, jak to říct, už nebylo dostupný a někdo to někde vyšátral, tak to řeknu. No tak to mě vůbec nevadí, vůbec mi to nevadí. Jdeme zpět na začátek, kde máme tady tu zelenou šipku a uvidíme, tam se asi dostaneme nebo dozvíme, co dál. Tady tomu týpkovi prostě jsme měli dát 375, aby jsme se mohli dostat dál. Takže jdeme do města. Ok, já teda jdu, já jsem myslela, že ještě ani budu muset něco kliknout, promluvit si nebo tak něco, ono ne. Dobře, teďka máme černou a něco se nám teda načítá, jsem trošku... Jsme se dostali na nějakou školní party, jakoby. Ještě teda ty ruce, to je divný. No nic, tady si, no, to si nebudeme číst, tady si všechno můžete pročíst, což my dělat nebudeme. Ježišmarja, tak tohle to je fakt hnus. Ocením dobrý. Tady, no co? Tady, týpek má na sobě, jde za toho, za toho, no, bez krabek vína. Blesk McQueen, já jsem viděla, že někdo si dokonce takovýhle auto jako udělal i v realitě, což jako upřímně vypadalo fakt moc dobře. Máme tady tmu, nevím, hej, čerk, to je záchod? Máme nějakýho, a jo, vypadá to jako záchod. Prej se jmenuje Turbo Toilet. Turbo to je? Toilet, výstižní jméno. Tohle bude opravdu jako hodně zajímavý. Yeah, jako hudba tady je, ale v celku teda potichu. Je, my musíme porazit Turbo Toileta a turbo. To tím, že po něm budeme házet záchody. Cože? Teďka nechápu, jak po něm máme házet záchody. No prostě běž, jako skoč, nebo skoč. Jo jasně, mě to vždycky šlo, jo? Jako ten záchod to šel jako do strany, než jako že by měl jít a on jde jako v celku pomalu. Tam. No jasně. Jo, teďka jsme další, ani nevím kolik má hápek, ale řekla bych, že prostě až dojdete na konec, tak prostě to skončí. Asi jo, vůbec se dáně jako nevím, no, se jako uvidí. No, teďko jsem to ale taky bohužel vydal. Velice zajímavé. Trošku mi to připomíná, je. No hlavně se ho nedotýkej. Proč? Spláčne tě? Ne. Jenom hodíš držku. Trošku mi to připomíná, jakoby jak je to s duchařskou tématikou, tak ježišmarja. Ghostbusters? Jo, přesně. Přesně to. Ježíš, čuť se, tady jsou dokonce nějaký divný záchody s nějakou držkou. Dobrý, tak běžíme dál. Pravděpodobně my ho teda musíme nějak porazit. Dobře, tady jsme to nezvládli. Musíš se tam vždycky zastavit, protože vždycky dáš ten záchod tak divně. Já nevím, je to divný, no.
Ale kolikrát ho ještě tam budu muset fláknout, já nevím. My prostě musíme někam dojet, si myslím, jako do nějakého cíle nebo něco takového. Asi jo, ale teda pokud teda takovouhle mají školu, tak ta škola je obří. Jako veliká, opřímně, mě by se to asi jako nechtělo chodit. Samý chodby jenom, to je prostě to je... divný. To je pravda, já bych se asi ztratila. Vážně, ty je blbý, že když tam jste teda vy dva, já počkám. A konec. Jak ten trefím, tak Venda, tak Venda, jakoby vždycky jsem to trefila do toho Vendy. Super, konec, jsme ve třídě. Sakra, takovouhle chorbou bych asi nechtěla jít do jedné třídy. Kvůli tomu, že to musí zabrat hrozně moc času. A co si budeme, jak jsou pětiminutové přestávky, tak bych to asi nezvládla. Hlavně, když si dojdete ještě na záchod. Máme jít do tohohle portálu, ten nás tady zavede úplně někam jinam, nevím proč. Ale, teď jsou zombíci! Zombíci, jako v celku rostomy. Jo, a nás to tady nově učí, že umíme double jump, jo? Že můžeme dávat double jump, protože to budeme asi prostě potřebovat, no. Rozhodně, ale tak my učíme to i dřív, mě se chce zjívat, že jo? Up, tudy. Je, krokodýl! Čumanej! Proč to muselo zrovna zmizet, když já jsem tam chtěla na to skočit? To teda nevím, ale ten krokodýl je hustý, až ho uvidíš, to je spíš taková jako ještěrka než krokodýl. Dobře, tak a asi očividně, ježiš, a jo, ještěrka, teďka nedávno jsme s Vendou chytili ještěrku takovou malou, a druhý den jsme ji teda jako pustili, jo, ale bylo to strašně rozdílný, ještěrky jsou jako fakt moc hezký. Tady máme teda želvy, krokouš, opět želvy, dobrý, tak my na ně skákat to vlastně ani nemusíme a můžeme to tady profrčit nějak, prostě rychlejší cestou, dobrý, dokonce i houby tady jsou, opět týpeček, a Iris mu asi vlezla do chřtánu, a jdeme dál. Tady už jsou zombíci. I zombíci, naštěstí pohoda, bylo to jednoduchý proklouznout jimi a tady máme ještě jedny, dokonce i tady máme teda i nějaký ty náhrobky, okej, okay, začíst mi nebude, dokonce tady je i banán, divný, a my jdeme tady k nějakému velkému baráku. Ukaž, jaký banán tady je? Tam banán. Jo, tam ten, jo, tak to je logo toho týpka, který to právě tehdy vytvořil a právě... Už to není u nich dostupný, no. Dobře. Tady máme malý duchy, dobrý. Oh. A tamhle teda nám to ukazuje, že musíme jít. Naštěstí jsou tady i checkpointy. Ano, to nebo jo. Stage, momentálně tohle bude 10 a vidíme tady nějakou kit. Ale proč já tam... Aha, já jsem si říkal, proč já tam nemůžu. Já dobrý, jsem si to říkala taky. Dobrý, tady už první dveře nemáme. Nějaký upíří hrad to je. Pravda. To tam bylo napsané, že Vampire Castle. Jo, tak na to jsem nekoukal vůbec. Tady máme lžičku, týpek, nějaký Superman, to je vlastně ta... Ježišmarja, já jsem spadla do té lávy, nebo to je pomáčka. Krev to může být. Dobře, to je cool. Jako hudba je dobrá, taková temná. A vlastně i to prostředí, tady nějaký třeba Dracula, řekneme jo. Takový... Prostě do toho starého stylu těch hradů, kde si pravděpodobně prostě ty upíři si třeba na to jako trpěli na takovouhle módu a ne nic moderního. Jako máme jo, třeba no. V Twilight Zone, kde to mají všechno prosklený. Sakra, já jsem spadl do lávy. Viděla jsem, já jsem vám teďka umřela na těch koulích, co tam prostě lítali. A opět se pod náma podle mě tady propadne plocha. Je to možný, já jo, jo, propadla se. Jsme dál, tady prostě nepoužívají dveře, jo, tady jsou prostě padací dveře. Ano, chápu, to je rychlejší. Jak u Bence v kanceláři. Jo, pravda, je to prostě rychlejší. Teď už máme teda koukat nějaký portál jako exit, ale tam my teď nepůjdeme. Escape the room. Tady máme pokoj nějaký. To je takový jako dost temný, ale koukáme tady na Iris, pozor. Kam jde. Nefunguje double jump, dávej se na to pozor, jo. A jo. Kvůli tomu, že prej je neslušné používat double jump u někoho doma. Co to za kravinu? U někoho doma? Co? A my jsme teda tady něco zmáčkli, nevím tady, co. Tady, vykřičník, tudy, tady vidím vykřičník dálce. Jo, koukám na to. Ježiš, jak jsou tady prostě ty fotky, to je takový divný, jak ten týpek si tam sněl. Jsme tady v koupelně, ježiš, nějaká velká koupelna teda. Víš, to dobrá, ale. Vážně se spadla? Jo. A dobrý, vylezla jsem. Tak, další tlačítko. Já jsem uklous. Musíme jít... Nějaký olej tam, nebo co to je? Jo, ježiš, a jo. No, něco je po druhý, Maky, sakra. Vážně. Jak ses tam na tom válela. Jo. Bože, vůbec nevím, kam mám zhrnout? Já nevím, prostě nechala jsem se zabít, ale naštěstí můžeš jít dál, nemusíš to dělat od začátku. A tam nešlo víc prostě.
Hlavně, co to bylo za zvuk? Jakože jako udělala zvuk ta naše postava? Zařvala, no, jak ženská. Teda no právě. To znělo, jako ženská. Kdy máme to tlačko tady? Ano, teďka jsme teda v kuchyni, jestli chá... ten týpek je pod náma. Ten duch. A jo, no jo, jo. Fuck, já jsem spadla. Nahoru. Maky. Dobrý, nevšiml si. Tady jdu ještě jednou. Nevšiml si. No já jsem čekala, že se třeba rozeběhne, že nebo co takový, a naštěstí ne. Já bych se nedivil. Ne, tak no, sorry, já jdu dál. Já už jdu teda taky dál, tady utečem, tady je prostě pračka i je, on je záme. Utíkej. Do dveří, tady tudy nahoru. Dobrý. O, jdeme do sklepa, vlastně jsme se celou dobu propadali a teďka jdeme do sklepa. Teď do sklepa? Ne. My jsme šli na půdu, Maky. Teda na půdu, na... sorry. Jdeme nahoru a jdeme do sklepa. Celou dobu jsme šli dolů a najednou jdeme nahoru, jo. Tady teda běžíme dlouhou nějakou uličkou. Celkem zajímavý, že vlastně jsme tady k nějakým kanionu nebo něco takového. Temným lesem běžíme. Teda ten les moc teda nevidím, jo, v okolí. Jsem tam a nějaký barašek a tady nějaká kryska. Hej, já tady mám dokonce levitující barák, co to je? Tady ta holka, co se dělá ta holka? Já nevím, ale jsme jak v nemocnici, to tak znělo. Ona nás jako flákla nebo jo, co tím no, míčem? No něco takovýho. Wow, jsme se dál, ježišmana, jsme se teďka dostali do nějaký divný dimenze. Jsi došel loudu je chvilku, do, a o! Oh! Co to je? Kde seš? Já tady v první dveří. Jakože 12 jo, let. Jo, máme zase teda... candysky, jo. Jo. Ten dobrá hudba u toho v pozadí. No, dobrý. Tak jakože hodně dobrá hudba a teda jo, tak tady bych celkem chtěla bydlet. Jako to vypadá fakt? To velmi epicky. Dobře no, ale dokonce i Radikál se připojil na obíčko, ty krása, to není už moc časté. Tudy máme jít, dobře. Tak. Jo, jako fakt epicky to tady vypadá, jakože prostě zajímavě, prostě není to jenom, že musíte teda k barákům, od baráku. Ještě jednou. Jak jako... On nám to nechce dát? On nám to jako nechce... Mám to! Jsi... Já to nemám. Jak jakože ne? Dobře, tak já jdu k jiným dveřím ještě. Nevím, asi chceme být jako VIP jako poslední, nebo jak to mám jako chápat. Ale na to, jenom chci říct, na to, že tohleto obíčko je docela jako starý, tak je to tak jako je fakt dobrý. To je pravda. Mhm. Rozhodně. A je to super, no. Tady jaká... jak jako, že mi to nechceš dát? Halo? No, ten mi to taky nechtěl dát. Dobrý, mám to, já se ještě teda musím vrátit ještě jednou teda k támhle tomu hradu, tam prostě k ty nějaký divný příšeře, která má nevím 10 hlav, protože mi chybí, že jo, a pak jdem někam nahoru, jsem si všimla. No já furt přemýšlím, kam no. Jak se mám teda dostat, no. Proto. No, tam máš šipku, tady dve, přece tam máš ty kameny, po těch kamenech, to nevidíš, nebo? Já tady nemám totiž. Jaha. Můžeš mi říct, kudy mám jít dál? Tak vidíš vždycky mnou. Tam, jo, tak. Je tady totiž vůbec nic, ale mám prázdno. Prostě nic víc tu nemám. Tudy, okej. Okay. Kam dál, tudy. To je tím, jak je to starý, že už to prostě asi blbě jak načetlo se, no. No jasný. Tak, tady, já půjdu tady to jako obejdu. Ne? To už vidím to obcházení, no. Jo, tak super, super. Tady máme jedny. Jo, my jsme mohli těšit tamhle do... Ten týpek mi to ne? Tak se k němu prostě musíš se tam prostě vrátit. Což je strašně i jako svým způsobem originální, že vlastně to nedostanete hned na první dobrou zaklapání, ale že prostě se tam musíte třeba i vrátit nebo tak. O, tady je dokonce nějaká lavka, přes kterou můžeme vlastně rychlejší cestou. To rovnou využijeme. Ano, taky tady půjdu. Jdeme tady. Chybí mi teda poslední třeba. Jak jakože ty mi to nedáš? Parchante, dej mi to. On proto. A štěstí. Hej, on tady byl Homer Simpson nějakých jo, dveří. Jo, udělal i takový to jeho prostě. Jo, ten jeho zvuk. Já už jsem ready. Ano, já už jsem taky ready, už tam běžím. A jdeme teda dál, běžíme dál, vendou, říkáme. Jo, tamhle za těma pumpkinama. Ano, nechápu, proč jsme to vlastně sbírali, ty sladkosti, jo. A... Ježišmáge, to jsme... No jsme v nemocnici. Ta týpka jak nás třískla, tak já jsem pak slyšela, jak bychom byli právě na jipce nebo něco takového. Ha? Takže no možná si skrz ní. Ježišmá, tady koukám, kdo tady je do těch... Je, je. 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 Tralala. Okej, tak... I'm going to scare... Jo, dobře, já jsem... Jdeme prostě jeho směrem, jo, jednoduše, čisto nebudu, zbytečný. A tady... Ne. To co? Jste se zblázni. Jak to člověk má.
prdel, pardon, ale ne, tady máme obskakování s double jumpem, já to nevím ani s jedním jumpem, natož s dvouma, ale asi to dalí. Ne, ne, už jsem zase dolů, mě tam vadí ty lana, ne. Jo, no, to ne. Se nedivím, já jsem taky do toho nějak bohužel se zasekl, no. Málo prostoru, já potřebuji hodně. Jsem tam. Jdu, ještě. Ještě prosím. Ne, ne. Jo, tady jinak bylo sedlo. Je to velmi ne. špatný, ale Iris nás dokonce předběhla, jo. Co to je, jo? Tak tohle, ty bogo, tak tohle je věc, co další nesnáším. Nejenom normální. Double jumper. Sakra, kdo to... Slel. Mám to. Dobrý. Paráda, rozumím. Tak pojdeme dál. Dobrý, jdeme dál, teda jasný, hleďte yeah. jsme se hrozně moc, máme toxický barely tady, jdeme dál. Asi jde na dětský nějaký to, možná, jakože ne, tam někam prostě. Bandit napsal, takže jdeme ještě někam nahoru. Tady prolezeme celou nemocnici. Soon the whole world will be spooky, dobře, celý svět bude strašidelný. Dobře, už se na to vcelku těšíme. A musí to město tady, jak je udělaný i. Já se vůbec třeba nerozhlížím, jo, ale... Sorry. Yeah! Defeat the boss! Máme teď zase doktora, nebo jak se jmenoval? Záchoda. Turbo toileta. Super, no. Tak pojď, turbo toilet, šup. Jseš pomalej! Tady máme dokonce teďka už i lasery. Yeah. Maky, což... skoč dolů! No nic jiného, nemůžeš. Dobře, to bysme se asi zabili. Zatím... Ježiš! Horor, je tady zase. Jsem nahoře. Já jsem se schoval sem. Ti to sebral, co? Já jsem stejná, jo. Je, teď mě sebral taky. To je za zvuk vždycky, co to udělá, bože. Jak to, že nás to sebere? To se jako musím schovat, tak já se schovám do záchoda. Já nevím. Jo, schovej se do záchoda. Ten záchod. Je takhle prostě... zatím jako, no. Že jo? On ti to dole píše, že hidden, aha. A jdu dál, opět se mi tam ukázal záchod, sorry, teďka jsem se netrpala. Ty potom můžeš jít rychlejš, já bych, ty, k čemu tam můžeme běhat rychlejš, když prostě on je strašně pomalej. Nevím, jdu opět tady na pěst. Tady máme dokonce už i jako ty zombíky, jako v rámci možnosti je to dobrý, ale v rámci možnosti mi to úplně jako štve, já chápu, že se potřebuje zastavit, abys ten záchod vyplodil ze sebe, prostě on ho to nějak... To je zablbost, Maky. Já nevím, ale prostě nějak ty záchody musí vytvářet, jo, radši nebudeme říkat jak, protože by to bylo asi divný. No, to jako asi jo. Ale teda jako boss fight, promiň, tohle originální. Originální, těm... jo, strašně zlový. Vlastně ani to není boss fight, ty prostě jenom musíš do konce dojít. Jako jo, ale oproti boss fightům, který známe jako celkově, teďko furt v nějakých obíčkách, tak to je daleko lepší. Já jsem na něj skočila. No já taky, a skočila jsem na něj. Jo, já teďko taky. To číst nebudem, to je prostě komiks, jo. Jsme na konci, okej. Okay. Líbilo se mi to, ale zároveň to bylo divný. Maki, co ta Iris dělá? Já nevím, i předtím byla v něm. Tohle je fakt divný. Iris má asi dneska nějakou divnou náladu, ale dobrou si myslím. Jako upřímně, podruhé bych to nehrála, ale budete to mít v popisku videjka. Nebylo to ještě úplně nejhorší, ale nebylo to ani úplně skvělý. Takže tak, my se uvidíme snad u lepšího nějakého halloweenského videjka příště. Takže čus. Čus.